Strana 31, cvičení 2, přečteme si zadání. Ke každé kostce přiřaďte síť, ze které byla kostka složena. Začneme kostkou A a budeme přiřazovat tyhle dvě sítě. Tak. Na kostce A, kostka A je postavená tak, že tady nahoře je pětka. Takže to leží takhle. Na té podní straně je čtyřka, to je tady. No, a na další straně takhle proti směru hodinových ručiček tady je jednička a tady je šestka. To by byla na druhou stranu, tady by musela být šestka, aby to byl ta síť jedna. Takže se podíváme tady na síť dvě. Pětka nahoře, čtyřka pod ní a proti směru hodinových ručiček jednička. Jo, tady to je dvojka, tak takhle. No a teďka se přesvědčíme, jestli ta síť jedna patří v kostce B. Tak, nahoře máme opět pětku, trojka a proti směr hodinových ručiček jednička, jo. Takže tady je to jedna. No a ještě se podíváme tady na ty dvě kostky. Opět pětka nahoře. Aha, ale není tady uprostřed. No, tak to si budeme muset víc představit. Takže mám tam pětku. Když to takhle ohnu, tak tam mám šestku a vodorovné tečky. A potom je tam trojka. Takže takhle. Jo, to by měla být jednička. Tak teďka se teda ještě přesvědčím, že D patří té dvojce. Takže pětka nahoře, a trojka, takže to takhle je ohnuté, pod ní je trojka, a bude tam šestka, takže vlastně tohle bude na spod, a ta šestka se dostane, jo, jako kdyby byla tady, a byla takhle odhora srovnaná. Jo, takže jo. To odpovídá dvojce. Já se podívám na řešení. Vyvodil jsem to dobře. No a na vás čekají tady ty čtyři kostky a čtyři sítě. Takže si přerušte video a zkuste si vyřešit tuhle část sami. Za chvíli se podíváme na řešení. A jdeme na to řešení. Tak co jste zvolili? Tak to zkusíme ještě spolu. Trojka nahoře, jednička, dvojka, tak tady by to mělo být. Jednička, tady trojka nahoře, dvojka a šestka s vysletečky. Jasný. To je můj názor. A tady jednička, dvojka, trojka, zase ke patří síť jedna. A tady jednička, trojka, dvojka síť 2, takže to nebylo zase tak těžké. Je to tak? Ano, výborně. Takže pokud jste to zvolili takhle, jak jste to uh, vytvořili správně, možná, že by nebyl špatný úkol, kdybyste si takovouhle síť namalovali, nějakým způsobem postavili kostku a zkusili pro někoho takovýhle úkol připravit.